se mnou. Já se bojím. Kdo je ještě Tomáš, ne? No, ještě. Půjdete prosím sem do Brže, jsi začnel? Ne, já to tady podniku. Ne, já půjdu po Ne. Tak ať můžeš někdo točit, víš co? Já to budu točit, ale já jdu poslední. Dobře. Libor, kolika jdeš? Libor. Pojedeš před to místo. Nebo tak ty jedu poslední a já pojedu po Liborovi. A já ti pojedu. Pak to zatáhne, lekne se to. Nechte nevím. Halo, pas. Já bych si dal ještě jednou potom. Jo, jde mu to. Dává se to? Jo. Ještě, že tam dáme i zoom toho mikrofonu, takže to, jak je tam školka vzadu, tak to jde slyšet i sem ten zvuk. Šikovný, že? Technicky pěkně zvládnutý. Podrýš by to dál. Čím víc se člověk bojí, tím větší zážitek. No, z toho, že to... Že jsme zajede. No, běž kamo. Počkej, kape, ten. To je super pěkný, po něm nejlepší. Jarin. To fakt. Jdeš po něm nebo mám jít já? Ne, jedu já. Co je? To ty? Jako já. Ty jako teďka bude se točit chvílku. Nemám nic potavca, nemám, tak je to buď. Brzda, plyn, ten plyn defektně, jo? Yeah. Počko, máš něco na zádech? Měl jsi něco na zádech? Ne, takže jel si solidně. Tak to toč. Takže si to budu stejně sundám. Já to budu točit. Nebudeš. Já na něho zase nevidím a už ho vidím. Kamera, Tomáš Kůra. Jo. Režie. Martin Čekar. Ale jak nejde vidět hlava. No, ono je to totiž moc přiblížený, on to ten koko vždycky přiblíží. Můžu to točit. Jedeš taky dole? Co, jo? Můžu to točit. Co? Můžu to točit. No, to točí furt. Použ já to budu točit. A nebudeš. A on mi tam vysvětlí říkal. Brzda, plyn, malinko. Tady bacha na nohu, ale. To dál, dozadu, tady na to mato si jenom. Tak. To na tebe trefovaný. Klidu, jo? Špatně jako? To je jasný. Ty asi nepochopil. Opatrně. Tomáš Kurka. První, který to projedou všechno. Nehroď to. Pas.
Chystá se Tomáš Kůrka. Zmakrovaný, to je všechno, víš, všechno zná, to je... A neudělá jednu disciplínu. Na jaro. Já už na to můžu vystřelit. Srdca, plyn, pomalu, plynu, decentně. Zase. Tak to je pekla, tohle. Když jste to nepochopili, tak to bylo pro pomalý. Ty vole, on to nezakreslí do lesa. Ach jo. Ty vole. Crossless. To ještě dáš? To je debil to je. Díka vyjde. Krosy lesem. Ať odejdou radši. Tady na krajovku a to lesa. Brzdi, vole. Tohle, jak to bylo drsný.